I když je nám to nemilé, asi jim nevymluvíme, že nejsme turisté. A kdyby se nás zeptali, co tedy vlastně jsme, tak co bychom vlastně odpověděli? Takže po obědě byl pro náš turistický zájezd ještě desert a k němu hudba s tancem. A tak není divu, že se ke startu našeho pěšího výstupu do pohoří Džebel Bura blížíme až s večerem. Tedy vlastně stále říkám pohoří, pohoří, protože Džebel znamená pohoří. Řidiči jsou také unavení a tak to do zatáček rozjíždí tak, aby se už nemuseli natahovat k řadící páce a podřadit. Takže litujeme toho, že jsme se zase tak najedli a když vidíme, jak dopadl jeden, co taky spěchal, jen se modlíme, ať už můžeme vyrazit po svých. I když to nevypadá, podle zvuku motoru a Alešova výrazu se dá odhadnout, že to stoupání je opravdu značné. Silnice se tu staví tak, že stezka vyšlapaná osly je rozježděna auty a to je pak zalito asfaltem. Asfalt se ale často rozpadne nebo zavalí kameny a tak není divu, že na vrchol se vyškrábou jen ti nejodolnější. Na první pohled je nám nepochopitelné, proč tu lidé žijí. Ale hory skýtaly vždy ochranu před nepřáteli a dávaly vláhu. Dnes sice v údolí nepřátelé nejsou a vláhy tu moc už také není, ale setrvačnost trvá desetiletí. Život tu měl a dosud má pevná pravidla. Je tvrdý, ale je na něj spoleh. Je to možná z našeho pohledu nouze, ale zároveň jistota. Stejně tak jako pro nás továrně uzavřená lahev Pepsi-Coli. Autokratickým režimům těchto arabských zemí vyčítáme nesvobodu a donucování. Islám zase vyčítá západu ďábelské svádění. Ano, i tady se bojí, že pod vlivem televize, která nezná hranic, se všechno zpřehází. Zatím se na foťák koukají jako mi nalétající talíř, ale evidentně je to láká a baví. Ale na nás to tu nepůsobí, že by byli nešťastní a chtěli odtud pryč. Vlastně jim závidíme, jak opravdový život tu žijí. Neříkám, že ten náš není opravdový, ale často jsme nejen vystavováni, ale i svou prací přispíváme k tlaku konzumní společnosti. Kult neustálého vylepšování životních podmínek se stal masovou vášní a nejvyšším cílem demokratických společností. Osobní blaho v naší civilizaci touhy triumfuje a je dosazeno na nejvyšší dosažitelnou metu. Povinnost je u nás nahrazována slastí jako nejvyšší hodnotou. Znalosti nejsou požadovány, cení se pasivně konzumované zážitky nevyžadující vlastní vklad schopností. Disciplína je nahrazena volností, spořivost utrácením, důstojnost smíchem a budoucí vize přítomným teď, tady a hned. Moralizuji tváří tvář podmínkám, ze kterých se těším právě protože vím, že se odtud vrátím domů, do společnosti, která podněcuje mou neschopnost tlumit svůj konzumní apetit. Vidím tu, že lidé vůbec netrpí nedostatkem věcí, o kterých nemají ani tušení, že existují. A závidím jim, protože já zase trpím nedostatkem zcela zbytečných věcí, které jsem si navykl považovat za nutnost. Ta vášeň je skoro naším životním cílem. Vztekám se, co tu vlastně dělám, proč jim sem lezu, co pak bych chtěl, aby se mi takhle procházeli po mém dvoře, ale to vnímám našima očima, sobecky, tak, jak mě to naše společnost učí. Tady jsou ale k návštěvníku milí, nikdo na nás nekřičí, nikdo nás od nikud nevyhání, nic po nás nechtějí. To jenom náš vnitřní neklid nás nutí pořád přemýšlet, jak bychom jim tu mohli pomoct. Ale s čím? A žádá to po nás někdo? Směsným odpadem se prodíráme se směsí pocitů, které nemají jednoznačné řešení. Když i u nás nejsou lidi schopni třídit odpad, pokud jej vůbec donesou do popelnice, co můžeme chtít tady?
Zkušenosti jsou nepřenositelné. Je nás tu 6. Naše profese, právník, podnikatel, architekt, kostýmní návrhářka, fotografka a autorská poradkyně, tu jsou nepochopitelné a k ničemu. Přesto si neodpustíme neustále navrhovat nějaká řešení, co bychom s tím vším, kdyby... Ano, náš malý dobrovolný a sympatický průvodce zakopl o roztrhanou botu a upadl. Dá se tedy říct, že jediný dobrý skutek jsme udělali tím, že jsme našemu průvodci ovázali rozpadlé pantofle naší lepící páskou. A co jsi bral? No takový dva věci. Takový dva věci, přesně. Uvařili nám skvělý čaj. A tak jsme si k němu dali sušenky zakoupené právě v tom proklínaném obchůdku. Vyprávím tady o rodině, kterou jsem se pokusil i natočit, ale ženy si to nepřejí a tak se vymlouvá. Já točím celou situaci. Holky typovaly, kdo ke komu patří. Zatímco Petr bral koupel, pokoušeli jsme se jim vysvětlit, že je jediný, kdo tu má ženu, se kterou je sezdán, a že Aleš, který je sice také ženatý, tu ale spí s jinou, a že my sice spíme spolu ve stanu, ale nejsme svoji, i když spolu máme dvě děti. Tomu už vůbec nerozuměli a myslím, že to nebylo tím, že jsme rozhovor vedli v česko-anglické arabštině. Nicméně to důvěru v nás asi neohrozilo, protože nás pozvali dolů, domů. Kuchyni, kde v síťovce visel kalašnikov, kde rádio sotva začalo chraplat večerní modlitbu, matka vypnula, připravovala jedna z dcer na ostrém kameni na podlaze pálivou omáčku. Matka z nakynutých bochánků dělala na polštáři chleba. Holky mleli jedna přes druhou tak, jak to má v kuchyni být. A když se z pece vyndal již upečený chléb, prásklo se s těstem o stěnu trouby a peklo se dál. Má žena byla poctěna možností prásknout si také. A protože se placka udržela, vysloužila si potlesk.